Zdravím, zdravím všechny a můžu se nám zeptat, víte, co je dneska za speciální den? Možná, kdo viděl ten slide, co mě líkl, tak trošku ví. No, to taky. Já jsem si původně myslel, že to schválně, protože dnes je Software Freedom Day a vlastně já jsem o tom donedávna nevěděl, že je to tak naplánované a řekl jsem si, že OpenLD je tak, jako kdyby naschedulovan schválně, protože se jedná o den, kdy se má zvýšit povědomí o open sourceu, obzvlášť jako kdyby v tom edu prostředí. Tak si myslím, že to tady plníme úplně na jedničku. A řeknu vám něco o sobě, co dělám, co jsem dělal posledních, já nevím, 10 let. A teď, co jsem nedávno vzal za dobrovolnou pozici, abyste pochopili ten kontext nebo tu stranu, ze které vlastně o tom Alpu budeme mluvit. Takže, jak už bylo řečeno, jsem Luboš Kocman. Někteří kolegové mě znají z minulé práce, vlastně dělal jsem dřív v Red Hatu. Věnoval jsem se tam, myslím, posledních 5 let, co jsem tam byl, buildování distribucí RELu 6-7 a chviličku jsme dělali na modularitě. Teď pracuji pro SUSE posledních něco přes 3 roky a začal jsem na SLESu a poslední vlastně 2 releasy Leapu, nebo 3 releasy Leapu byly dělané mnou a Maxem Linem z Tajvanu. Takže teď si věnuju vlastně release managementu pro Leap. Starám se o to, aby se OpenSUSE Leap vydal na čas, prostě aby tam nějaká rozumná kvalita. Když přichází nějaké nové změny, tak je schvalujeme, neschvalujeme, plánujeme, co chceme implementovat nové verzi a tak dále. No a teď trošku o tom posledním řádku. Zhruba od července tohoto roku tak nějak začínáme pracovat jako kdyby fakt efektivně a hodně na Alpu, což o kterém budeme mluvit dneska. To je vlastně nový koncept pro naše Linuxové distribuce nebo produkty a řešení, které nad tím budeme potom stavět. A já jsem zodpovědný za vedení skupiny, která se věnuje jako kdyby vytváření komunity kolem toho Alpu. A vlastně také té komunitní distribuce, kterou nad tím potom postavíme. Takže tahle prezentace nebude jako kdyby ze strany těch enterprise produktů, ale spíš z té komunitní strany, která si myslím, že vám bude bližší. Takže co je ALP? Je to akronym pro Adaptable Linux Platform a je to codename pro vlastně náš nový codestream, nad kterým budeme řešit nebo stavět naše řešení. A ta idea, vlastně tam jedna velká idea, že člověk by se měl soustředit na tu workload nebo aplikaci, kterou chcete běžet na tom systému a prostě nestarat se o ten systém pod tím, ideálně, v ideálním případě. A v tom smyslu vlastně je to celé stavěné. Jinak moje francouzština není dobrá, tak to nebudu vyslovovat, ale vlastně první prototyp, který budeme vydávat později tenhle měsíc, myslím za necelý týden, tak vlastně ty codenamy těch prototypů budou podle francouzských hor nebo Alp. Kdo z vás používal OpenSUSE někdy v historii, ať už 10 let zpátky, takhle? Když se podíváte na ty loga, byl by někdo schopný všechny vyjmenovat, nebo tak nějak, no, tam jsou vlastně ty popisky, tak to asi nic, ale kdyby tam nebyli, byli byste schopni o nich něco říct? Nebo mám udělat taky hlubší úvod, jako kdyby o čem, která distribuce je? Začneme něčím. Dobře, tak vzhledem k tomu, že já jsem zodpovědný za Leap, tak začneme Leapem vlastně. Leap je naše standardní distribuce, která se vydává každých 12 měsíců a je podporována komunitní podporou vlastně po dobu toho, než vyjde nový release a potom je tam ještě 6 měsíců overlap, takže dohromady 18 měsíců pro každý ten minor update. Vlastně stavíme to dříve nad zdrojákama ze SLESu, nově nad binárníma balíčkama, takže opravdu vezmeme, nepřebuildováváme a k ním přidáme komunitní software, přebuildíme jenom to, kde je nějaký branding a tak a z toho uděláme image a tohle dáváme vlastně komunitě. Partneři SUSE nebo zákazníci potom ty komunitní balíčky zase můžou stahovat přes takzvaný Package Hub modul, takže vlastně jako kdyby SLES a Package Hub modul vám dá dohromady to, co vlastně to, čemu říkáme Leap. Teď přibyla nová distribuce, jmenuje se Leap Micro, je to vlastně odlehčený host OS, který vydáváme co 6 měsíců, což možná většině z vás tady jste na to zvyklí víc. Vlastně nemá to žádný desktop, je to opravdu jenom na běh kontejnerů, VMek, management tam přes cockpit, kdo byl na InstallFestu, tak jsem tam o tom měl talk. A je to vlastně rychlejší, spoustu feature, které třeba jsou pro ten SLES už hotové, tak pořád se čeká na release, aby se vydali zákazníkům, ale vlastně Leap Micro a Slim Micro, který je ten enterprise produkt, tak je vlastně dej těm uživatelům dříve, protože je to tam zkrácené. Pak máme pravou stranu a to jsou všechno potom rolling distribuce, mimo teda ten ALP. Takže tohle jsou standardní, napravo jsou rolling. Tumbleweed, to je vlastně takový base pro veškerý náš development.
Vlastně dalo by se to srovnat s Rawhidem, ale který proběhne přes spoustu OpenQA testů a až potom se dostane k uživateli. Takže je to sice rolling, ale opravdu ta stabilita je tam garantovaná tím, že to projde stovkou nebo já nevím, 200 testama, které prostě buď projdou, nebo prostě, když neprojdou, tak se můžeme rozhodnout, jestli je ten issue tak jako minoritní, že třeba, že to dáme ven, ale opravdu jsme schopni blokovat prostě jakékoliv ability třeba další 2 týdny, než se to opraví. A potom je tam MicroOS, o kterým bych se bavil dneska trošku víc, a to je vlastně jako kdyby podmnožina toho Tumbleweedu, nebo je to postavené na Tumbleweedem, takže taky rolling distribuce. Ale je to úplně jiný koncept. Tak když se tady bavili o Nixu, tak tam se vlastně bavili o read-only partičnách a tak. Ten MicroOS vlastně jde stejným směrem. Říkáme tomu Immutable OS, to znamená, je to systém, kde vlastně máte read-only root. Používáme vyloženě ButterFS, to je tam jakože podmínka, což na Alpu nebude. A ten zaručuje, že vlastně máte vždycky fungující kopii systému, kterou používáte. Veškeré instalace a updaty se udělají do nového snapshotu ButterFS, do kterého se potom při rebootu, jako kdyby vlastně až po rebootu vidíte ty změny. Pokud to nefunguje, tak jste schopni udělat rollback. V Alpu se potom budeme bavit o věcech, které to dokážou detekovat za vás a udělat ten rollback automaticky. Ale vlastně to je taková idea. Takže máte vždycky funkční systém. Pokud vás štve, že musíte čekat na reboot, až se vám to objeví Vim a tak, tak máte možnosti typu Toolbox, Distrobox, které v MicroOS jsou, kde vlastně si všechno instalujete do kontejneru, tam to není immutable, máte to k dispozici hnedka a tím toolboxem se vlastně dostanete do shellu, který všechny tyhle softwary má. Takže to je tam taková zkratka. Oproti LeapMicro, vlastně LeapMicro je postavené nad MicroOS, víceméně nad tím konceptem, tak MicroOS je podstatně větší. Micro má možná do 500 balíčků, fakt jenom na ten host OS. MicroOS má vlastně všechno, co je v Tumbleweedu, takže i desktop. A ten desktop je tam hodně zajímavý. Vlastně ta idea je taková, že tam máte z balíčků z RPM na instané opravdové minimum, zbytek jsou všechno flatpacky. MicroOS to tahá z FlatHubu, což pro Alp nebude úplně jako kdyby ten příklad, protože my chceme potom konzumovat všechny flatpacky z naší build servisy, ale MicroOS jde tímhle směrem. Ulehčí si tím hodně práci a vlastně máte tam všechno kodeky, to, co byste čekali. A teď ten Alp. A vlastně, jak asi tušíte, vzhledem k tomu, že je to next generation, tak v nějakém bodě času forkneme to, co je v MicroOS nebo v Tumbleweedu respektive a postavíme nad tím nějaké produkty. A ten fork se ještě nestal, takže momentálně pořád přebuildujeme to, co je momentálně v Tumbleweedu, takže jsou hodně stejné s trochu jinou konfigurací. V Suze věříme, nebo používáme softwarový model, kterému se říká Factory Development Model, to znamená cokoliv, co skončí v našich produktech, musí být nutně ve Factory, tudíž v Tumbleweedu, takže veškeré změny, co vidíte v SLESu, musí být komitlé v Tumbleweedu a tím pádem cokoliv, co se stane v Alpu, se musí v Tumbleweedu stát prvně. Tak jo, to je tak nějak přehled těch distribucí, já vím, že jich je dost, měli jsme ještě Cubic, ten už teda není. Nějaké dotazy? Je něco nejasné? Vlastně to na pravé straně jsou jako kdyby prototypy, jsou to rolling releasy a to nalevo je de facto nad tím postavené. A Alp je někde mezi tím momentálně, protože to bude úplně nový codestream. Jo? Tak a teď ten fokus. Jak jsem říkal, jedná se o to, že se všechno točí kolem té workload nebo aplikace, nebo může to být VMka, kontejner, cokoliv, flatpak. A ten systém by ideálně měl prostě fungovat. Měl by se sám updateovat, samozřejmě máte konfiguraci, kde ty automatické updaty můžete vypnout a tak, ale měl by se sám vytunit na potřeby té workload, měl by se sám zupdateovat. Pokud, řekněme, uděláte teda instalaci updateu do nového snapshotu, provede se automatický reboot, jsou tam jakési principy, které třeba časem povedou k zero downtime, to je všechno běh na dlouhou trať, ale taková je idea, tak vlastně ten systém třeba po rebootu zjistí, že nenaběhne jedna ze servis, zjistí, že to nenaběhlo poprvé, předtím to fungovalo, automaticky udělá rollback na předchozí jako kdyby snapshot a zajistí, že aplikace běží. Takže admin vlastně tady ten rollback nemusí dělat, pokud to máte nakonfigurované, by default to tak je, tak vlastně se nestaráte o to, ta workload za pár vteřin bude běžet, protože ten boot toho Alpu trvá nejen 5 vteřin, něco takového. Ten host OS je opravdu malý. Budeme mít na Intelu specificky full disk encryption a za pomocí TPM čipu by default, to prostě bude, všechny image to tak budou mít, i ty prekonfigurovatelné na cloud, na všechno. Na ostatních architekturách, tam, kde TPM čipy nejsou, tak prostě tam to samozřejmě nebude. Velká věc, co teď měníme, a měli jsme s tím problém na Leapu, SLES 15 a Leap vlastně 15 jsou z roku 2019, takže v tu dobu jsme udělali nějaký Forks Factory, postavili jsme nad tím produkty, jenomže některé věci stárnou trošku rychleji než jiné,
například Pythonist, tak prostě tam máme 3.6 jako default, nad tím se teď už nedá pomalu nic dělat. Samozřejmě na systémové aplikace to stačí, ale všechno ostatní musíte řešit nějak jinak. Musíte to řešit nějakým kontejnerem nebo nějakou paralelní instalací a už to stárne a jde to cítit. A my jsme se snažili přijít s konceptem, který by nás do tohohle problému u našeho nového produktu nedostal. To znamená všechno, včetně JASTu, JAST znáte, konfigurovatelná věc, teda Configuration Tool pro systém, tak bude běžet v kontejnerech, aby jsme byli schopni ty věci prostě jako kdyby aktualizovat nezávisle na sobě. Takže jste potom schopni mít host OS, vlastně kernel, nějaký základ, který můžeme podporovat 20 let, prostě můžeme být na relativně staré verzi a všechno nad tím prostě může běžet de facto skoro jako rolling release. A je to spoustu práce, je tam spoustu práce nad celým Linuxem, když chcete udělat policies pro tady tohle, aby všechno neběželo jako fully privileged container. Ale tímhle směrem jsme se rozhodli jít, vlastně vidíte tam JAST GDM, taky bude běžet v kontejneru, takže celý grafický stack můžeme relativně jednoduše vyměnit i nad hodně stabilním spotkem. A ta idea je, aby jsme opravdu byli schopni nakonfigurovat ten systém z pohledu toho lifecyclu jednotlivých komponent co nejvíce flexibilně, tak jak to zákazník potřebuje. Protože máme opravdu prostě dotazy na podporu 30 let, což nechcete podporovat nějakou starší verzi GNOME pod 30 let. Takže tam si dokážu představit, že někdo bude chtít mít třeba úplně, já nevím, poslední desktop a třeba 5letou podporu na základ, něco takového. Jo, a líbí se mně, že když to budou kontejnery, že to postavíte jednou a můžete si de facto vybrat, co chcete mít za hosta, jestli to bude ALP nebo aktuální Tumbleweed, všechno by to mělo fungovat. A úplně poprvé vlastně, co teď děláme po dlouhé době, je, že se všechno nejenom testuje a vlastně sestavuje veřejně, ale my to i plánujeme. Máme vlastně od července tohoto roku takzvané workgroupy, já jsem vlastně lídr té komunitní, a my máme za úkol komunikovat o tom, vlastně na čem pracujeme. A používáme třeba JAST má vlastní blog, my používáme newsopensuse.org a opravdu všechny velké rozhodnutí, co se děje, tak prostě během týdne o tom ti lidi, co to sledují, ví. Což je pro mě příjemná změna, protože mně přijde, že spoustu věcí třeba dříve mohlo vypadat, že se to děje za oponou hodně, hodně dlouho, najednou prásk je to venku a už nemáte feedback, já nevím, ne všech partnerů, jenom těch velkých, ale prostě komunity a partnerů, kteří by vám to mohli říct podstatně dříve, ještě při tom plánování, že tady tohle pro ně nebude fungovat. Krásný příklad může být třeba transactional update. MicroOS jinak fungovat nemůže, tam je to vynucené. U ALPu se ozvalo spoustu partnerů, že pro jejich prostě, nebo ISV, že pro jejich řešení to nebude úplně ideální. Že oni chcou mít možnost třeba nepoužívat Butterfs, potřebují XFS, cokoliv. A tam už přichází, jako kdyby uvidíte, že ALP je podstatně méně striktní než MicroOS, protože myslí i na ty potřeby vlastně partnerů a jak to chcou používat. A fakt ta idea je prostě na to, jak se to má používat na tu aplikaci a ne nutně na ten OS. Ten by prostě ideálně měl všechno tohle doručit. Loga dole, OpenQA, Open Build Service, kdybyste to nepoznali. Podívejme se na roadmapu. Je to opravdu, vynechal jsem 11, která vlastně přednedávnem skončila. A soustředíme se jenom na ten bod, co je nyní, což je červenec, září 2022, to je ta zelená čára uprostřed. Když se podíváte, tak LEAP 15 nám pomalu dožívá, a SLES 15 ten ještě pojede skoro až k roku 2032, tuším, včetně LTSS a podobně, ale LEAP, když se podíváte, jak dlouho byla podporovaná 42, tak už vidíte, že ta 15 už jako přežívá, že už je čas prostě mít nějaký nový code stream, pořešit ty komunitní problémy, pořešit, proč lidé nemůžou aktualizovat například GNU Health, protože máme starý Python a podobně. Už potřebujeme nějaký refresh nebo poskytnout nějaký nový koncept, jak bychom zajistili, že tady ten software poběží, například skrze Flatpaky. A už ten čas přišel. A vlastně teď jsme v období, kdy už týmy něco mají, máme nějaký malý prototyp, který je postavený vlastně nad MicroOS, plus se tam teď přidalo to GDM v kontejneru, JAST kontejneru, které vlastně v MicroOS dříve nebyly. Full disk encryption je taky, by default je pro nás nové téma, je tam spoustu problémů, jak to doručit na ty předkonfigurované image. Nejenom se ukázalo, že Group a Lux 2 úplně spolu hezky nefungují, zvažujeme možná, že se bude požádat jiný bootloader, například od System Deboot. A tak, aby to co nejlépe fungovalo. A vlastně plánujeme nyní prototyp každé 3 měsíce, na to se vždycky naplánuje nějaký deliverables, například chceme mít funkční desktop, nevím teď přesně na který milestone to bude naplánované, ale co 3 měsíce budeme veřejnosti dávat jako kdyby výsledky té práce a k tomu samozřejmě nějaké články a podobně. A plánujeme vlastně přesně za rok, nebo zhruba za rok,
mít už hotové řešení nad tady tím novým konceptem, který už by teda měl být normálně produktizovaný. Takže příští rok už vlastně bude náhrada za aktuální Leap, která bude paralelně dostupná. On to tam jde vlastně vidět, že ještě bude něco kolem roku ten přesah, aby lidé mohli zmigrovat prostě na ten systém, aby si ho mohli vyzkoušet. Neuděláme takovej zásek, jako jste viděli ze 42 na 15, kde ten rozdíl nebyl až tak velký, ale i tak tam bylo něco přes půl roku. Přesah tady bude skoro rok. A co je v tom prototypu? Jestli jste už někdy zkoušeli MicroS, zkoušel někdo MicroS nebo Leap Micro, Slim Micro, CoreOS možná, to jsou všechno podobné věci. Jasně, takže prostě jedná se o malý host OS, nadbatter.fs, je to vlastně immutable OS, takže má read-only file systém, používá snapper vlastně na všechno, před každou instalací softwaru se udělá snapshot, instaluje se do snapshotu reboot a tak dále. Takže tady ten koncept tam bude. Oproti MicroS, vlastně do MicroS to přistalo nedávno, máme nově First Boot skrze Juice, First Boot, který vám dovolí nastavit třeba alespoň jako heslo pro roota, protože dřív se to řešilo, buď jste používali instalátor, anebo self-install image, což je prostě jednoduchý malý wizard, nabutujete image, spustí se nkurses wizard, který vám zapíše přes DDčko vlastně obraz na disk a potom při prvním bootu vlastně použijete něco jako ignition USBčko, prostě s YAMLem, které řekne tohle rootí heslo, tyhle služby jsou chci mít povolené, tohle chci doinstalovat, systém se tak nakonfiguruje a už běží, což může být pohodlné třeba někde v labu, ale ne třeba nutně pro každého uživatele, tak tady se na to myslí, je tam ten First Boot Wizard. Jak jsem říkal, full disk encryption s podporou vlastně TPM čipů, container a VM runtimes, tak aby jsme opravdu doručili, vlastně, aby jsme mohli spuštět libovolné workloads a by the way, VM runtime je myslím už taky containerizovaný, když jsem se díval na workloads. Uvidíte, já vám ukážu, co vlastně momentálně máme. Cockpit na web management, takže se vlastně ideálně na ten host ani nemusíte lozit, když jste ten admin, co se stará o tu jednu danou aplikaci, přes browser si všechno nastavíte, dostanete tam dokonce shell, pospustíte si ty kontejnery, co potřebujete, pozakazujete služby a zbytek už ten systém dělá za vás. A jo, ty workloads, nyní tomu říkáme workloads, dřív jsme se bavili o komponentách, jasně jako třeba konfigurační komponenta nebo display manager, teď tomu říkáme workload, jsou to vlastně kontejnery, které poskytují tu funkcionalitu. A kdyby vás to zajímalo, vlastně jsou veřejné blogy, kde se zmiňuje, jak se to spouští. Ideálně ten uživatel by se ani neměl všimnout, že vlastně ten JAS teď běží v kontejneru. Prostě mělo by to naběhnout obdobně rychle a ta uživatelská zkušenost by měla být stejná. A potom článek o tom, jak používat Falpu Cockpit, který předpokládám bude kontejnerizovaný taky. Co bude dál? Takže teď jste viděli, co je v tom zářivém prototypu. Vlastně nemůžete čekat distribuci, kdybyste měli celý GNOME desktop a podobně. To si staněte MicroS desktop, de facto to bude vypadat Falpu hodně podobně, protože nemáme nějaký jiný prototyp. Takže budeme stavět nad tím, akorát to ještě víc kontejnerizujeme, než to momentálně je. Budeme mít nový instalátor, deinstaller vlastně bude používat stejné technologie jako ten někdo z Anaconda týmu. Bude to taky postavené nad kokpitem webové technologie. De facto stejné jako nová Anaconda. A chceme rozvíjet i Zero Touch technologie. Jo? Momentálně jsme se bavili vlastně už v Slim Micro, Leap Micro můžete vidět Health Checker, což je služba, která teda kontroluje runtime služeb po aktualizaci a pokud něco neproběhlo v pořádku, tak udělá automatický rollback. Samozřejmě vyzkouší ještě reboot, jestli prostě to je jenom one-off, nebo jestli to opravdu padá pořád. A je to konfigurovatelné, můžete si na to napsat pluginy pro vlastní aplikace a podobně. Chceme to rozvíjet, chceme, aby se prostě ten systém optimalizoval pro ty workload, co nad tím poběží. Takže tady tohle všechno přistane v těch jednotlivých prototypech. A co tam ještě máme? Jasně. A dále, velké téma pro desktopy. Budeme používat Flatpaky. Dohodli jsme se, že nechceme používat FlatHub. Opravdu chceme mít kontrolu nad tím, co ti uživatelé můžou, co od nás budou konzumovat. Naše Open Build Service umí už vlastně sestavovat Flatpaky, jenomže je problém, že používáme jako kdyby stejný recept a netěžíme z toho, co 10 let budujeme. Veškerý software, co buildíme ve Factory, jsou RPM, najednou prostě musíme přijít nový koncept a doručovat to trošku v jiném formátu. Takže bychom rádi, aby v OBS se mohli vybuildit Flatpaky z toho, co už máme a zjednodušit si práci a ne zbytečně si to zesložitit. Potom to vybuildíme jednou a budete to de facto moci spouštět nad libovolnou platformou z našeho open sourceho projektu. Jasně. Já si myslím, že to je ideální, protože proč prostě znovu vymýšlet kolo, že? A postavíme to jednou a pak už si to běžejte nad Tumble Weeden, nad Leapem, nebo já nevím, jak se bude jmenovat novodobý Leap. A víme, že to bude postavené nad Alpem. Alp bude paralelně poskytovaný ze SLESem 15, nebude to nutně jako kdyby náhrada za SLES 15, tudíž i to jméno Leapu by se mělo asi změnit, tak aby to nemá to uživatelem.
A ten desktop, už jsem ho zmiňoval. Pokud chcete vyzkoušet desktop, co vlastně zhruba můžete očekávat za rok od teď, tak si stáhněte MicroS desktop. Já jsem dělal, myslím, před měsícem workshop pro komunitu, kde jsme sestavili, možná to tady, nevím, jestli to nebude na druhé stránce, jo. Udělali jsme nějakou sheet, aha, to bych musel vyzkoušet z prezentačního režimu, tak až potom. Prostě seznam nějakých tasků, nainstalujte si toolbox, nebo toolbox je tam by default, nainstalujte si něco v toolboxu, vyzkoušejte, jak se dá instalovat software bez toho, aniž byste si rozbili vlastní a bez rebootu, což je samozřejmě prerekvizita pro ty transactional updates. A vyzkoušejte ty technologie, co vlastně používáme na tom immutable desktopu. Vyzkoušel jsem si s tím fungovat měsíc, de facto jsem mohl dělat všechno tak, jak jsem, tak jak znám. Docela mě zachránila transactional update shell, když jsem si chtěl změnit ten aktuální systém trošku jakože s větší flexibilitou, než co mě nabízí vlastně transactional update jako takový nebo zipper. Dá se s tím pracovat, jenom si musíte zvyknout, tak jak už na tom Nix workshopu bylo, nebo prezentaci bylo změněno, trošku jsou to jiné zvyky, jak dosáhnout stejného cíle. Ve spoustě věcí vás to zachrání, když se něco nepovede, ale chce si to o tom něco přečíst. Ideálně uživatel by neměl poznat rozdíl, ale bohužel ty změny jsou tak velké, že si myslím, že tam nějaká learning curve bude. A jo, samozřejmě desktop teda nebude v zářijovém prototypu, očekávejte ho. Momentálně se na tom pracuje, můžete si stanout GDM container, můžete ho spustit. A tam jsme jako kdyby u desktopu, to je vlastně největší blocker. My vlastně potřebujeme to, co běží v MicroS, desktopu momentálně všechno narvat na ten GDM container. A tahle integrace momentálně chybí, což je i ten důvod, proč zatím nechceme mít vlastně ten desktop stack v Alpu. Tam opravdu to bude běžet až už jenom nad těma kontejnerama. A to je tam trošku taková brzda momentálně. A jo, já jsem tady ve špatném toolu. Tak. A trošku reklama na tu komunitní skupinu. Vlastně máme, jmenujeme se Alp Community Workgroup, máme meetingy každé úterý ve 14.30 UTC, 16.30 našeho času, pokud se nepletu. A je to přes Jitsi, stačí se připojit, prostě můžete tam být, můžete poslouchat, můžete přispívat, máme veřejné meeting minutes, bavíme se o tom, co chceme dělat vždycky ten daný týden a co chceme mít nachystané pro další meeting. Vlastně v rámci toho jsme dělali například ty workshopy, teď děláme na novém brandingu pro Alp, takže nové wallpapery, loga, všechno. A jakmile vlastně Alp udělá fork z Factory, tak začneme stavět i tu komunitní variantu. Před tím forkem to nedává moc smysl, protože vlastně ve Factory máte to stejné. A vlastně veškeré updaty, meeting minutes a podobně se potom zhrnou a vychází to jako blog posty na newsopensuse.org. Když si zadáte tag Alp, tak tam uvidíte veškeré naše updaty. A co máme jako komunita za momentální takové challenge? Vlastně ta myšlenka Leapu a SLESu byla vždycky taková, že si člověk nainstaluje Leap a v době, kdy prostě už mu nestačí to, co doručuje komunita a chce přejít na placenou podporu, tak by ta migrace na tu placenou podporu měla být co nejjednodušší. Vlastně v roce 2020 jsme přišli vlastně z toho, že jsme přebuildovali SLES nebo zdrojáky SLESu, že používáme už jenom SLESí RPM, takže se systém nemusí celý přeinstalovat, vlastně změníte jenom branding a máte z Leapu SLES. A tohle by mělo jít ještě o krok dál a myslím si, že by to mělo být zase o něco pohodlnější. Vlastně minulý rok jsme přidali jako prototyp one-click migration, kde vlastně JAS spustí jeden dialog, kde se prostě jenom zaregistrujete, dáte next a vlastně systém se jako kdyby transformuje na SLES, vy rebootne během, já nevím, do 5 minut a máte prostě podporovaný systém. Jeden z problémů, a co vlastně bude, a to možná bude zajímat tady kolegy z Red Hatu, je, že vlastně Alp plánuje podporovat jenom procesory, co podporují prostě V3 instrukce. RHEL 9 je, pokud se nepletu, V2 a novější. Tady to bude V3, což vlastně podporovaný hardware omezuje na Intelu je to Haswell, což je zhruba, myslím, 2018 a novější. Můžou to být i teoreticky některé starší, třeba mám na stole starší Tuxedo laptop, který mě opravdu překvapil, je 7 let starý a V3 už podporuje. Ale pro spoustu lidí to může být problém, můžete mít prostě nějaký, já nevím, nebo i pro třeba Edge Space, kde můžou běžet podstatně starší, já nevím, Celerony, cokoliv, co to nepodporují. A na té komunitě samozřejmě možná pro enterprise je zajímavější samozřejmě podporovat transformace, nový hardware, který přijde a podobně, ale ze strany komunity chceme podporovat i uživatele, co prostě mají starší hardware. A ty by měli potom možnost přejít na Tumbleweed, který teda buildujeme pro V1, takže vlastně všechno funguje, veškeré intelácké procesory a prostě nerad bych, aby lidé z Leapu migrovali na rolling release, chtěl bych jim pořád
dát nějaký enterprise-like systém, který bude podporovat její hardware, a teď se bavíme o tom, jestli budeme podporovat líp ještě déle než do 15.5. 15.5 bude mít IOL za 2 roky, takže ještě další 2 roky bude podporovaný, ale možná zvažujeme 15.6, anebo jestli budeme přebuildovat ALP vlastně podobným způsobem, jako třeba doručujeme v komunitě ARM V7, to znamená, všechno rebuildneme pro tuhle platformu, nabízíme to trošku bokem, aby tam byla nějaká flexibilita, aby nás to neblokovalo. A možná tenhle přístup zvážíme, ale tam bych chtěl vidět nějaké data, jestli je tam opravdu ten performance gain na těch, když bude všechno optimalizované pro tady ty V3 instrukce, anebo jestli to není až tak znatelné a opravdu se možná rozhodneme pro tu podporu LEAPu. A vlastně další věc. Nikdo nám nediktuje, jaký máme mít lifecycle. Mně nikdo neříká, jestli to mám vydávat co 6 měsíců, co 12 měsíců, to si jako komunita určíme sami. To, že SLES se builduje v OBS, ze kterého vlastně můžeme vzít veškeré RPMka, veškeré flatpacky, nám dává hodně flexibility na konfigurovat si to tak, jak chceme jako komunita. Samozřejmě největším problémem budou resursy. Máme to já, Max a 2, 3, 4 lidé, co to budou prostě dělat. Takže jako když po mně někdo bude chtít podporu 20 let, tak to samozřejmě nedokážu doručit, že? Ale tak nějak, co bude dávat smysl pro komunitu, tak aby jsme zajistili, že prostě nepodporujeme něco, co nedokážeme uspokojit. Samozřejmě mám na starost ještě líp Micro, který možná odejde ve prospěch ALPu, protože ta myšlenka toho hostovace je tam stejná, s tím, že ALP ještě doručí navíc desktop, což líp Micro není. Takže si myslím, že tam je hodně flexibility a z toho důvodu to bude hodně zajímavé. A pro partnery, který by si prostě s tou komunitou byli ochotní bavit, tak si myslím, že můžeme taky vymyslet zajímavé řešení, které by pro ně fungovalo. Já vím, že LEAP se hodně používá, momentálně LEAP se používá v testovacích infrastrukturách, kde se to otestuje na LEAPu, pak se udělá migrace na SLES a podobně, aby to zjednodušilo workflow, protože tady ten registrační krok stojí nějaký čas a na LEAPu to není. A de facto ty systémy jsou identické, protože mimo branding mají stejné RPMka, stejné binární RPMka. Tak se tak používá, rád bych tomu rozuměl, jak to partneři budou, nebo menší partneři, co nejsou oficiální partneři, co se chcou používat, různí ISV a být trošku ve prospěch jim. Pokud vás zajímá branding, jste designeři a chtěli byste třeba nadefinovat, třeba se vám nelíbí aktuální Fedoří wallpaper, a chtěli byste pracovat na něčem jiném, tak na ALPu máme momentálně otevřený issue na vlastně branding, můžete se zapojit, můžete posílat své návrhy a budeme rádi za jakoukoliv pomoc. Teď se trošku tak nějak pobavme, protože to bylo hodně informací, co je takový důležitý takeaway z té prezentace. Takže vlastně ALP, například se ani moc nezvažuje migrace ze SLESu 15 na ALP, protože přece jenom migrovat RPM ve prospěch kontejnerů úplně jednoduše nejde. Samozřejmě už tady bylo zmíněno, pokud chcete běžet nějakou Nix věc, udělejte si na to systém dewrapper. Vlastně stejně to funguje u nás a vlastně služby jako firewall, které poběží v kontejnerech, ať už budou fully privileged nebo ne, tak ze strany toho hosta by měly být vždycky deploynuté jako RPM a mělo by to být nastartované systém službou, která potom spojne ten kontejner, tak aby vlastně ideálně ten uživatel nic neviděl. Takže migrace ze standardního RPM na tohle je přece jenom složitá, i co se týče konfigurace a tak. Tak tam se dělá hard stop, prostě se řekne, tohle je něco nového, tohle bude to k dispozici paralelně více než 10 let, takže lidé si můžou postupně zmigrovat. Ale ze strany LEAPu zase můžeme se o něco pokusit, ale nevím, jak moc to dává smysl do toho investovat, protože ta změna je opravdu velká. A jak jsem říkal, záměr je nebo fokus je na ten workload, na tu aplikaci, méně na toho hosta. Samozřejmě pokud vás zajímá desktop, tak tam je to trošku jiné, ale ze strany serveru, ze strany Edgeu, cokoliv, tak prostě je to jasné, ten systém se musí manažovat sám a s tou myšlenkou je to vyvíjeno. Lifecycle, chceme být schopni, nechceme mít znovu problém s Pythonem 3.6 prostě a nebýt schopni sublitovat polovinu komunitních balíčků. Takže tam veškeré tyhle věci taky musí být kontejnerizované a musíme být schopni to aktualizovat nezávisle na sobě. První prototyp za pár dní de facto, můžete si to stáhnout, je to všechno builděné veřejně, takže už teď si to můžete stáhnout, jenom to ještě není v tom stavu, aby jsme vlastně mohli čeknout všechno, co jsme slíbili, že doručíme. Ještě se na tom pracuje, ale teď si můžete stáhnout image, můžete si s tím pohrát. Jak říkáme, toho stoje moc toho nečekejte, jestli chcete mít lepší představu, stáhněte si MicroS, bude to obdobné. A GA produktu, vlastně i LEAPu, nebo Next Gen LEAPu, co nad tím bude postavený, bude vlastně září, říjen 2023. Jak jsem zmiňoval, všechno je veřejné,
Můžete si to stáhnout, můžete spojit na OpenQA, pokud používáte ALP vlastně, nebo třeba budete enterprise zákazník, všechno se testuje veřejně, můžete přispět nějakýma testujtama třeba na nějaké vaše use casey a potom už to nemusíte testovat doma, bude to vytestované s každým buildem, který budeme publikovat, což si myslím, že je docela velký benefit. A můžete se samozřejmě podívat na naše meetingy, které jsou každé úterý odpoledne. Jak jsem říkal, je to Jitsi, potom se většinou přesuneme do baru, dáme si kafe nebo pivo podle preference, bavíme se dál. Takže je to hodně, hodně takové otevřené. A to je z mé strany všechno. A jak jsme na tom s časem? Já jsem to nekontroloval, ale myslím si, že máme rezervu velkou. Takže nějaké otázky, zajímá vás něco, můžu vám ledaco ukázat. Mám tady nějaké videa třeba z DeepMicra, jak jsem říkal, ano? Fedora balíčky, všechno jasně, no? Je hodnější než třeba Ubuntu, který pro svůj vlastně rodičovský Debian balíček nevybrzí, tak vybrzíte. A mě by teď teda zajímalo, jak doporučujete ty balíčky, a mně se podařilo... Trošku jiné téma než ALP? Jako zražití to, že jsme byli v OpenBuild servise, tam máme komunitní projekt Location, Factory tam byl víc vlastně, de facto je to jedno a to stejné, ano, jenom aby lidé viděli. A každý... Jasně. Já vysvětlím, jak to zhruba tak nějak funguje. Jo, takže de facto otázka byla, snažili jste se dostat balíček do OpenSUSE nebo používáte build servisu, naší Open Build servisu i pro jiné distribuce a snažili jste se dostat jeden z vašich balíčků do Factory nebo do TumbleWeedu, tam byl, chvíličku tam byl, pak vypadl, většinou se to děje, pokud se přestane, vlastně, pokud buildy začnou selhávat, děje se to nějakou dobu a vlastně máme mailing list Factory, @listsopensuse.org, kde je napsané, tyhle balíčky se nebuildí další dobu, prosím maintainery, podívejte se na to. OBS posílá miliony e-mailů, já mám ty notifikace zakažené. Možná se podívejte, jestli máte nakonfigurované e-mailové ohlášení, ale doporučuji se prostě subscribenout na Factory, nastavit si filtr, jak se zmíní váš balíček, nastavit vysokou důležitost. Tohle je typický příklad, něco se přestane buildit, maintainer nereaguje, nějaký komunikační problém, oni to dropnou, nemají jinou možnost, protože to potom failuje veškeré testsuity a podobně. Typický příklad, není problém to submitnout znova, jakmile se to zase bude buildit. To mohlo být nějaké okno, kdy něco nesedělo. Jo. Pošlete mě e-mail luboš.kocman@suse.com, můžeme se na to podívat a zjistíme, proč se tak stalo. Většinou byl i nějaký drop request a tam by mělo být napsané, z jakého důvodu. Dá se podívat třeba na vlastně všechny schválené requesty na daný balíček v tom projektu a uvidíte třeba důvod v tom submit delete requestu a proč byl vlastně zamítnut. Jo, můžeme to spravit. Jasně. Napravíme ten komunikační kanál a myslím si, že to bude fungovat. Jasně. Tak, druhá část vlastně odpovědi, jak to správně dělat, posílat to do Factory nebo buildit to jako Flatpak a vlastně OBS funguje tak, že každý balíček, který se přidává do Factory, musí mít nějaký vlastní development projekt. Takže pokud máte třeba nějaký machine learning balíček například, tak by bylo ideální dát to do nějakého AI ML projektu. To, co tím získáte, je více maintainerů, protože ta skupina má třeba 10-15 lidí, kteří se starají, aby všechno buildilo, i když ten daný maintainer třeba nemá úplně čas. Tak to je velký základ. A vy vlastně pro vás to může být konečná. Vy to nutně nemusíte dávat do Factory, pokud se o to nechcete starat nebo nemáte tolik času, abyste se postarali, že se to vždycky přebildí a třeba chcete to delegovat na jiné, tak to můžete zamrznout na tom, že to v tom development projektu lidé potom použijí něco jako, moment, otevřu browser tady vedle. Jo, ono je to na druhé straně, proto to předtím nešlo. A něco jako software OpenSUSE.org, což je jako kdyby search engine nad celým OBS, random to tady ukáže nějakou aplikaci, a můžeme najít, já nevím, třeba tiskárny. A vy vlastně uvidíte, jo, podívejme se třeba na něj. Dotelips?
takhle? VT, QT. Já udělám. QT MIPS, OK. Jo, máte ho tady. Podíváme se na něj. Tak, tak, tak. A právě tady, jako kdyby i vlastně ta služba funguje pro hlavně pro balíčky, co jsou mimo distribuci, protože balíčky, co jsou v distribuci, prostě tak na to nepotřebujete nějaký extra tool, to prostě najdete při instalování. A tady vlastně vidíte, s kama si můžete stáhnout experimentální, komunitní. Vidím, že tady něco s education, vidím, dívám se podle verze, co je nejaktuálnější, jo. Tady vidím starší verzi. Ten první je váš? Podívejme se na stav, protože OBS ukazuje, že se to momentálně všechno buildí. Můžeme se podívat na requesty, kam to šlo. No, moment, ale on ukazuje i vlastně věci, které se schvalovaly. Submit nový balíček, tohle šlo do Factory. A nevidím delete request, takže to museli do ní smazat. Lars, jasně, Danův šéf. Doporučil bych používat emulátory. Jasně, jasně, pošleme do emulátoru, ale očividně nám to v emulátoru nenašlo, tak možná to tam nikdo neschválil z nějakého důvodu, chce se fakt pojít na tu diskuzi. A pokud nevíte, tak ideální napsat, tohle se mi stalo, napsat to na to Factory a pořešíme to. A vlastně veškerý maintaineri z těch projektů by měli ideálně vidět něco, proč se to stalo. A co můžeme ještě udělat, teda moment, teda dáme jenom ten balíček. Dáme... Jo, tady to vidím taky. Aj, chyba, OpenSUSE Factory, package show. Jasně, on tam není. Ne, on tam není. Můžem potom, jasně, ale pointa je, že někdo to smazal, asi předpokládám z důvodu, že z toho jistou dobu nebuildilo. To je úplně nejtypičtější příklad. Můžeme se na to podívat, jo, ale pokud to smazali, tak já už neuvidím historii. To by musel být delete request, abych viděl jako odůvodnění. Asi to bylo smazáno natvrdo. Nejjednodušší, znovu to submitněte. Za mě nejjednodušší příklad. A pokud byl nějaký problém, oni se vám v tom submit requestu ozvou. Ale typuji, že to bylo to buildění. No, nějaké další otázky? Ano? Radek? A. Silverbrew jsem nepoužíval a předpokládám, má Butter asi taky by default. ButterFS? Používáte taky instalaci do snapshotu, ne do aktuálního systému a to je kolikrát rozdíl. Spoustu distribucí udělá snapshot před? Jasně. Tak první rozdíl v technologii, ale vím, že některé distribuce dělali to, že udělají snapshot a zaktualizují aktuální systém, což může jako kdyby kolikrát tam dojde k downtimeu a aplikace, protože se něco rozbije momentálně a my na to jdeme trošku jinou myšlenkou. Velký rozdíl si myslím, že bude... Nevím, kde jste skončili, ale ten zero management nebo zero touch koncept si myslím, že nebudete mít. Že by tam byl self-healing, nějaká optimalizace na danou runtime a podobně. A pak nevěřím, že třeba věci jako firewall běží v kontejnerech na Silverblue. Myslím si, že to jdou balíčky. Takže vlastně to triko, a když se podíváte na to logo v té prezentaci, oni tak nějak ukazují vlastně, že tam je myšleno jako base OS, nad tím nějaký vrstvy a že je to rozvrstvené a tím pádem my můžeme točit ty lifecycly, můžeme, prostě máme tam větší kontrolu i budou tam Linux policy, to jsem nezmínil, Linux budeme používat, jsme byli takový známí AppArmorem, nevím nutně, jestli budou i AppArmor profily dost možná, ale vím, že momentálně zase ve veřejných poznámkách to vidíte, ty diskuze a plus minus, tak se bavíme o Linuxu. A to bude asi tak jako podle mě největší rozdíl, že používáme trošku jiné technologie, trošku jsme tu kontejnerizaci vzali ještě do nižších vrstev. A jo, to vám to vlastně můžu ukázat, například jak funguje takový... nevidíte, teď jsem hitl Enter. Jo, no, to je blbý, když mám ty displeje poskladaný naopak. Já dám teda hard reset, ať vidíte. A to je jedno, teď jsem to nabutoval. Já mám trošku starší build, tak tam není ještě ta integrace pořešená, ale vlastně, když vám ukážu, jak se startuje to GD, ten JAST, idea bude balíček prostě, který bude mít wrapper, který spustí kontejner. A já to tady mám přes skripty, co jsem si napsal sám. Je tam webový frontend, kurzis frontend, nemám tady vlastně nainstalovaný desktop stack,
ani ten GDM container, tohle je fakt pro mě jenom host, tak prostě běžíme fully privileged container, který nastartuje. A i taková prostě základní věc, jako něco, co vám udělá prostě prvotní systém management, běží z kontejneru. A vlastně tady ty všechny věci, firewally, prostě všechny ty služby budou takhle. Takže tam je ten koncept, si myslím, trošku jiný. A potom nám to trošku dovolí, jako kdyby ty, mít třeba jiné tempa na aktualizací daných prostě těch komponent nebo workloadů, což se mně líbí obecně. Chápu ten problém. Dobrý. A vaše otázka? Mhm. Víte, proč nemůžeme mít ZFS, že jo? My máme, jasně, my používáme ButterFS by default, hlavně jsme nad tím vystavili vlastně celý transactional update. Transactional update, ten tool, co používáte na aktualizaci, je, není nic jiného než wrapper nad snapperem, který spravuje ButterFS se snapshoty, a prostě wrapper nad zipperem. Vlastně on, co udělá, je, že spustí jakýsi shell, to vám můžu i ukázat, a ten shell udělá črut do toho snapshotu a nad tím vykonává ty dané věci. A my jsme opravdu nad, pokud používáte transactional updaty, což v MicroS je vynucené, na Alpu to bude volitelné, protože prostě máme partnery a zákaznicky, co chcou používat XFS nebo něco jiného než Butter z nějakého důvodu pro jejich řešení, tak tam ty transactional updaty nebudou, ale my jsme na to fakt navázaní. Jako kdybyste si řekl, že budete používat stejný koncept a dáte tam ZFS tituly, nebudou fungovat, protože opravdu očekávají, že je tam snapper. Musel byste to integrovat se snapperem a podobně a podobně. A jo, vlastně, když bych dal třeba dub, což je jako distribution update, tak on neudělá nic jiného, než že spustí shell, který udělá ButterFS snapshot, spustíme tam chroot, a teď už s tím můžu fungovat v tom chrootu, moment. Jo, konektivita, že jo. A v tom chrootu už můžu dělat to, co bych dělal normálně nad systémem, co není immutable. Tak tam už můžu smazat cokoliv z rootu, prostě tam se to rozbít a tak. A vidíte, že to je opravdu vázené na butter. A když bych nepoužil ten shell, ale použil bych, teoreticky byste tam mohl spustit jakýkoliv příkaz, ale prostě on, kdybych nedal shell, ale dup, tak použije zipper. Prostě je to fakt provázané. Takže vlastně to bude hodně ButterFS centrické, pokud teda nevzdáte ty transactional updaty a nebudete to mít jako standardní OS. Já nevím, jestli vám to odpovídá na tu otázku. A samozřejmě testy nad ZFS máme dokonce, a třeba na Leapu. Máme tam, je tam možnost nainstalovat ZFS, myslím si, že je to jeden z těch 46, co nám teď padají. To je OpenQA, jestli jste to nevěděli. Jo, já vidím, no. Na dvou různých hostech? Aha. Já si myslím, že ta idea, jako kdyby té synchronizace, měli jsme tam Kubernetes, K3S, já si myslím, že to bude spíš z tohohle směru, že budete mít prostě nodit a ideálně se nestarat, jako jestli ten host je synchronizovaný nebo ne, tam si dokážu představit, že používáte nějakou sumu, kde si kontrolujete updaty, které ten daný systém může konzumovat. A ideálně vás ten hostovec nebude zajímat a už se budete bavit bavit o vyšší vrstvě, kde to, co nad tím má běžet, prostě můžete migrovat třeba ideálně mezi těma hostama. Spíš si myslím, že to bude tímhle směrem, než to, co si vymyslí, o čem mluvíte vy, že se ujišťujete, že ten hostovec je absolutně stejný. Si myslím, že takový plán jako replikaci toho daného hostu úplně není. Spíš je to až o ty vrstvy nad tím. To si myslím, že bude ten přístup. Mhm. Ano, přesně tak. Jo, já vám to ukážu, jo. Jenom vidíte, že jsme v čurutu. Update databáze, se bavíte o file systému, nebo databázi nad tím? To je ta aplikace, ta už je úplně mimo. A spoustu lidí vlastně myslí, že tady ten systém pořeší problém s aplikacemi. Vím, že když jsme se bavili o Leap Micro vlastně a řekl jsem jim, ten systém bude vždycky fungovat, uděláte reboot, prostě vlastně všechno se stane ve snapshotu a
ten předchozí bude vždycky fungovat, vždycky můžete udělat reboot zpátky, tak se bavíme o tom host OS, nebavíme se o té aplikaci. Prostě já si myslím, že není dobrý mít někde nějaký raw volume, do kterého se napisuje. Jo? Mhm. Mm-hmm. Varo je tak... Všechno, ne, tam se dělají snapshoty nad každým subvolumem potom, jo? Tam opravdu všechno, co máte, do čeho se zapisují prostě balíčky. A vy to dokonce vidíte, koukněte, když bych udělal nějaký balíček. Mm-hmm. No, máme, jo, už vím, co myslíte. Vy myslíte stackování těch snapshotů a těch změn? Máte momentální systém, co prostě, na který nemůžete šáhnout. A na něj nemůžete šáhnout. Cokoliv, co změníte, prostě ads má teda read-write, var asi taky, ale prostě jako kdyby ty změny, co se stanou, všechno můžete mít snapshotované a všechno, co se stane, co se týče aktualizace, tak se stane jako kdyby ve forku aktuálního, respektujeme mount pointy, jak si to user nastavila, tak jak to máte nastavené. A když udělám ten transactional update, tak vidím vlastně seznam veškerých změn. A vidím i změny, které prostě se staly třeba na aktuálním systému, pokud se bavíme o nějakém zápisu do, já nevím, kdyby aplikace instalovala něco do homeu, který prostě není, který může mít na úplně jiném file systému. Tak vy tady tohle všechno uvidíte, on si to hlídá, co se změnilo. A dokonce vám napíše warning, pozor, třeba zapsali jste něco do file systému, který vypadá, že není úplně pod naší kontrolou, může se stát, že v tom rebootu, že v tom systému to nebude, ale vy to uvidíte v summary těch změn, což se mně líbí. Mně se to stalo s aplikací, co jsem instaloval do Optu. Obdobný příklad. Ta nebyla pod snapshot managementem, něco se tam nainstalovalo a pak jsem zjistil, že tam mám zase řešený jiné snapshotování a prostě po tom rebootu nebyla. Opravdu ta summary vám ukáže, co se stalo a jediné, co můžu doporučit, je říct adminovi, pokud používáte nějaké takové third party řešení, co to instalují do neobvyklých cest, tak prostě se podívat, co ta aplikace dělá. Ideálně ji běžet v kontejneru, abyste to prostě měli někde a to je podle mě ta cesta. A pokud to běžíte nad tím host OS, což bych úplně nedoporučoval, to bych fakt držel izolované, tak prostě se opravdu dívat do těch změn, co se stalo, on vám ten systém řekne, že něco nevypadá úplně v pořádku. Mně se to stalo s tím optem, myslím, e-občanku jsem tak řešil, nebo nějakou takovou věc. Jasně, no. Prostě musíte mít, když používáte aplikaci, která úplně, myslím si, že u ničeho, co je z OpenSUSE projektu, se vám to nestane, protože tam se to testuje, lidé to používají, ale cokoliv third party, tam bych to řešil kontejnerem. To je podle mě nejjednodušší odpověď. A vidíte, že se dají řešit i ne velké služby, ale i malé aplikace typu Jasta, které tam můžou běžet a pak nad tím máte kontrolu. A deployoval bych to jiným způsobem, tak jak je to zamýšlené, což jsou ty kontejnery nebo VMka, cokoliv. A nějaký další dotaz možná dáme prostor jinému? Fully privilegovaný, ano, to je kontejner, co je fully privilege a ten firewall prostě běží pod tím. Můžete tam prostě udělat nějaké omezení na straně Linuxu zase, prostě můžete tam mít trošku víc kontrolu na to, co ten firewall může, nemůže mít. Můžete trošku víc nahlas, já? Slyšel jsem KDE, ale to předtím se neslyšel. Jasně, rozumím. Už chápu otázku. Takže se bavíme o ostatních desktopech, jak to bude řešené kontejnerem a podobně. Podívejte se na MicroS desktop. A mám tady VMku, nemám asi, podívám se. Ne, Leap Micro a Tumbleweed. A vlastně MicroS desktop nabízí, ale bude GNOME-based, to je jasný. Tam bude prostě GNOME, základ bude běžet v kontejneru. MicroS desktop momentálně nemá ten kontejneří split, takže GDM je tam normálně nainstalované z RPMka v tom systému. Vlastně máme tam podporu pro KDE, máme tam podporu pro XFCE, já jsem tam přidal NXCDE, což je TVM, trošku co vypadá jak staré CDčko. Není tam problém prostě. Vy můžete de facto, kdyby něco nebylo transformované do kontejneru, tak vás to jako nezastavuje na to, abyste to doinstalovali na ten aktuální systém. A dokážu si představit, že prostě to vydáme, že bude GNOME KDE k dispozici, možná XFCE, kde ty týmy se snaží prostě jít s tím trendem a budou ochotní udělat ten kontejner a potom ty ostatní, ještě enlightenment je takový, že si myslím, že Simon to udělá také, a ti ostatní prostě budou konzumovaní s RPMka, trošku to rozbije jako ten způsob, jakým ideálně byste ten systém měli používat. A jakmile se kolem toho udělá humbuk, tak věřím, že to půjde zase do toho kontejneru. Takže
bych řekl, že ten nový koncept vás nezastavuje nad tím, abyste si nainstalovali RPM StumbleVeedu například. Jo? A myslím si, že to bude ten směr. No. Obecně jako dostupnost softwaru, vlastně, které není součástí SLESu, bude problém pro tu moji skupinu. Jakmile udělají ten fork, tak musíme prostě udělat nějaké doporučené způsoby, jak konzumovat ten vlastně, nechci říct third party, ale ten komunitní software. A musíme to stejné vymyslet i pro partnery SUSE, protože ti doteď vlastně na SLESu mohli konzumovat komunitní balíčku z Leapu přes Package Hub modul. A my bychom chtěli docelit toho, že ti partneři i uživatelé ideálně budou ten komunitní software vlastně jako kdyby instalovat a používat stejným způsobem, že by neměli mít nějaký složitější způsob. A to je vlastně ještě, to zde zase do toho tématu migrace a jak by to mělo fungovat stejně a uživatel by měl mít co nejméně problémů. Takže tohle všechno plánované. Momentálně bych ideálně chtěl vidět prostě sdílenou knihovnu Flatpaku, když to dotáhnu úplně někam za 5 let, sdílenou knihovnu Flatpaku, které jsou třeba vybilděné nad Factory, máte je v různých verzích a vy si sám řeknete, který budete konzumovat nad, třeba nad Alpem nebo něčím takovým. A je jedno, jestli budete běžet nad TumbleVeedu nebo nad tím. A budete mít flexibilitu používat i stabilní nebo nestabilní věci. To je asi ta vize. A bude tam nějaká transition phase, něco bude v kontejneru, ne jako Flatpak si dokážu představit. A bude to taková mixtura. Já myslím si, že to budeme řešit dalších 5 let. To není něco, co vyřešíme do konce příštího září. Ale vím, že KDE prostě XFC v MicroS desktopu jsou, tudíž budou i v Alpu, je to pro nás prototyp, všechno ostatní. Vyžaduje to i nějaké příspěvky ze strany komunity, toho maintainera, aby se snažil pomáhat, protože já sám jsem to samozřejmě všechno neudělám. A, jasně, dobře, tak jo, moc děkuju. A kdo je další? Ještě tam dám teda slide na poděkování.